Já jsem slyšel třeba, že na Pavilonu 27, což jsem, kam jsem se dostal já, no, třeba nejsou hodiny. Že tam záměrně snad nejsou hodiny, což jeden můj kamarád interpretoval, že je jako úplný násilí na lidech, jo, prostě. Že se nemůžou pojat na hodiny. Zvlášť, když se tam píše třeba, že ve 4 hodiny se podává káva. Jo, to je taková, taková věc, kterou člověk většinou prošvihne. No, a pak sedí na tom záchodě. No. Co ta tvoje knížka? Jako je to vlastně destigmatizace v nějakém smyslu něčeho, nebo to vůbec není? Já, jak jsem to slyšel, tak jakoby, dovedl bych si to představit napsaný jako víc jako destigmatizaci, jak tam seděj a luštěj sudoku a občas prohoděj něco o nějakém filozofovi a jak je prostě utlačuje ta společnost. A... Tak já jsem tam, doufám, jako někde psala o těch terapiích, na které ty pacienti jako můžou chodit jakože do těch dílen na tu keramiku a tak. A to je destigmatizační. No ne, jakože to je jako hezký, že to v těch lidech jako zbuzuje. Jo, tak oni se tam mají v těch bohnicích jako hezky, tam si odpočinou a pak prostě ani nechtějí pryč, protože to mi někdo psal, že vlastně ty lidi nechtějí pryč, protože se tam mají moc dobře. Jim chodí dávky nemocenský a nemusí makat a mají se krásně. Chodí na ty dílny, že jo. No jenomže já jsem na těch dílnách třeba nikdy nebyla. Mě furt jako jsem byla ten ohrožený pacient, který ho nikdy prostě nepustili, jako po tom bohnickém areálu samotného, jo. Takže asi úplně, ale jo, destigmatizační, to je jasným způsobem, že je tam hodně žen, s kterýma se člověk může nějakým způsobem ztotožnit. A ty si pak třeba, když tohle pořádá, taky ta asociace komunitních služeb, si využívala taky nějaký komunitní služby, nebo si jakoby šla rovnou zase zpátky do svého života? A... Ne, já jsem sociální pracovnice, teda profesí, takže bych o tom jako měla něco vědět, o těch jakoby sociálních službách, které jsou, nebo těch komunitních službách, které jsou jako k dispozici. Ale přiznám se, že pro mě ta nabídka jako nebyla nikdy nějak jakoby zajímavá nebo nebyla pro moji cílovou skupinu. Takže jsem byla asi půl roku na nemocenský ještě, protože jsem dodělávala státnice na vysoký, tak abych si to jako v klidu dodělala. Z práce mi tenkrát, do práce jsem už pak nenastoupila, protože mi během nemocenský skončila smlouva, ten rok, co jsem tam měla být. Takže jsem si pak rovnou šla hledat poloviční úvazek. Mm-hmm. Po tom půl roce, co jsem se flákala v úvazovkách doma. A máš nějakou reakci, jakoby čet tu tvoji knihu, nebo možná bude číst teprve? Protože vlastně asi málo lidí ještě vidělo celý ten text. Myslíš, jaká bude reakce těch lidí, co třeba pracují v té léčebně? Já vím, že oni tobě třeba pomohli. Mm-hmm. Tak jaká myslíš, že by tam mohla být reakce na to? No, tak já je úplně nelíčím jako nějak extra hezky. Aha. Oni mi sice, jako jsem nevděčná asi, oni mi jako sice pomohli těma elektrošokama a tak, ale furt tam vidím jako strašný rezervy jako v nějakém tom lidském přístupu, nebo prostě já odcházím po 4-5 měsících z Bohnic a oni mi říkají, no, odcházíte předčasně, to tady prostě, to tady jste do měsíce znova, takový známe. A prostě tohle je prostě něco, co úplně zabíjí to, že oni mi sice jako mě z té deprese dostali, ale pak to zabijou tímhletím prostě výrokem, že jste tady zase. Takže celkově to prostředí je dost hororový, jako i ty i pracovníci. I ty. Jako pracovníci myslím, že jsou taky semletý prostě tím systémem, jo, že jsou hodně nedoceněný tím, že prostě je to náročná práce, teď asi není úplně finančně prostě nějakým způsobem super, teď když někomu řeknete, no já dělám zdravotní sestru v Bohnicích, tak asi to taky jako nedodává nějaký jako prestiži a prostě je to hodně náročný pro ně. A myslím si, že tam s nima nikdo nepracuje v rámci nějakých jako syndromů vyhoření a tak. To teda nevím. Mm-hmm. To je můj dojem, jako je, že asi se jim takhle nikdo moc jako nevěnuje. Takže oni se samozřejmě jako snaží, ale
jsou taky tím jako semletý, že prostě hodně pacientům se jim tam stále vrací a oni pak to pak dávají těm dalším pacientům, že mají prostě tu blbou zkušenost, že se jim tam pacienti stále vracejí, tak si myslí, že se vracejí všichni. A věří, že existuje duševní nemoc? V jakém kontextu? V jakém kontextu? To myslíš? Jo, tak to je dobrá odpověď. Já myslím, že to stačí.